V dnešním videu se podíváme na nové Titaniky, co mají přidat v blízké době, a taky se podíváme na všechny novinky, co budou přidané v novém updateu. Kdo by se chtěl zapojit do soutěže o Golden Jewel roka, stačí mít jenom like a odběr se zvonečkem a do komentáře napsat váš nick v Robloxu. Jo, jinak kdo by si chtěl koupit tenhle merch, tak ho máte v popisu videa. Mám vlastně dva merče, jeden je levnější, jeden dražší, takže můžete jít do popisu videa a koupit si tenhle nový merch. Jinak BTV prvně se podíváme, co má být v novém updateu a potom na nové Titaniky, co přijdou. OK, jako první věc, co bude přidána v novém updateu, tak by měly být vlastně tyhle diamond boxy, budou vlastně malý, středně velký a úplně největší box a s tou budeme rychleji jako těžit diamanty, než vlastně normálně ve hře. Což jako je super, protože normálně ve hře je strašně pomalý těžit ty diamanty a takhle, takže doufám, že s tou fakt bude padat hodně diamantů a nebude to jako fakt tak pomalý jak teď. Protože co si budeme vydělat si teďka na vlastně huge nebo tak něco je fakt strašně pomalý, když už vlastně nemáte štěstí nebo nekupujete hodně vajíčka a tak dále. Taky byl leaknut tady vlastně jméno nového světa, co má být, a má být vlastně Diamond Mine, což vlastně je, může to být jako diamantový důl, můžeme to tak brát, a vlastně bude to nový svět, což by znamenalo, že teoreticky budeme mít svět, kde budeme těžit asi primárně jenom diamanty, nebo nevím, jestli tam bude ještě třeba něco jiného, ale asi hlavně diamanty, což by bylo fakt totálně super. No a k tomu vlastně přidají i tady vlastně takový dárečky s diamantama a volty s diamantama, jakoby trezory, což je docela divný, že vlastně je Pixel Vault, kde vlastně je to svět s trezorama, takže se to může trošku plést, ale jestli to bude v odděleném světě nebo tak něco, tak určitě věřím, že to bude zajímavý a vůbec to nebude špatný, protože jako fakt rychle těžit diamanty by bylo fakt úplně super. Protože si myslím, že určitě hodně lidí, co to klidně hraje měsíc, tak furt nemá tolik vlastně gemů, když do toho investuje vlastně své peníze, tak nemají tolik gemů, aby si koupili aspoň nějakého huge nebo nějakého fakt dobrýho peta. No a tohle je bohužel všechno, co je líknutý, co bude v novém updateu. Není to úplně moc, protože vlastně update je teprve dneska středa, co tohle natáčím, a update je až v sobotu. Takže to je zatím všechno a teď se jdem kouknout na všechny ty Titaniky, co přidají. OK, jako nový Titanik, co by měl být přidaný, je tenhle Capybara Titanik, který vypadá fakt úplně roztomilé a úplně super. Tomu asi bude i huge vlastně, který ho budete moc koupit, takže bude vlastně na koupení Titanik anebo huge, a nebo možná třeba dají k tomu Titanika tomho huge zadarmo, ale to si nemyslím upřímně, takže by bylo docela cool jako mít svého prvního Titanika, i když zase bude podle mě stát 10 000 korun nebo tak něco. Když tak můžete dolů do komentáře napsat i jak se vám líbí tahle kapibara, za mě je fakt jako docela roztomilé, ještě jak má ten pomerač na té hlavě, tak to je fakt jako geniální. A jo, já bych dal třeba klidně i 8,5 z 10. No a potom by měl přijít tenhle vlastně drak, který vlastně má zase svoji huge verzi a vlastně svoji Titanic verzi. Jako abych pravdu řekl, ti hugeové jsou fakt strašně malincí, jo. Viděl jsem různě, myslím, že Buba má vlastně plišáka toho huge a fakt je strašně malinký oproti tomu Titanicovi, i když myslím, že by mohl být o něco větší. A tenhle se mi popravdě úplně zas tak moc nelíbí, tyhle křídla jsou takový divný, jsou to jak rohy nějaký, nebo tak něco, nebo nevím, jestli to jsou tu rohy, jo, možná i jo, nevím, moc se mi nelíbí popravdě. A dal bych mu spíš takových 4, 5 z 10. Moc se mi úplně nelíbí. Podle mě by bylo mega cool, kdyby udělali Titanic Meebo, protože kámo, Titanic Meebo jako plíšák by byl fakt strašně super. Tady vlastně nějaký admin už házal tady fotku toho Titanika, tady s nějakým kódem, takže jak vidíte, vlastně tady je ten nějaký admin, myslím, že je to přímo z Big Games nebo tak něco admin, a jak vidíte, ten fakt ten Titanic je mega cute, tady vlastně má plíšáka i opici, takže docela hodně cool. A jenom když se tak trošku vrátíme do minulosti, tak tady vlastně Preston jednou tweetnul, že pod tady vlastně nějaký Big Games jako tweet vlastně na jiné platformě, ne na YouTube, vlastně napsal, že něco o Pet Simulator 2, to je jedno, a napsal, že tahle hra má být pro zábavu, ne pro peníze, že není dělaná, a teďka vlastně je vtipný, že dělají plišáky za 11 000 nebo tak nějak. Jako co si budem, ten plišák má hodnotu výrobní třeba maximálně podle mě třeba 300 korun, možná jako třeba 500, a prodat ho za 10 000 je docela přepal, tak. Takže otázka, jestli to teda je nebo není pro peníze.
Jo, jinak bych vám všem chtěl doporučit, ať vlastně tyhle gifty si necháváte a šetříte si je, protože sice jo, já jsem jich otevřel tak už přes 100 a nic mi nepadlo, jo, ale když potom po updateu třeba 2 týdny je budete mít, tak věřím, že cena pak skočí klidně i na 5 bilionů. Třeba na 5-6 bilionů by to určitě třeba týden po updateu mohlo jít a jako bez konkurenčně myslím, že když pak prodáváte ty gifty za třeba, když budete mít 10 a prodáte je za 60 bilionů, jo, není to vůbec špatný. Jo, jinak chci poděkovat každému, co mi tady hážete jakýkoliv gifty, ať mi už tady hážete různé diamanty a tak dále, tady máte vlastně můj nick. No a děkuju moc všem, co kdokoliv mi jste hodili. A tohle bude pro toho video všechno, já budu moc rád, když dáte dolů like a odběr se zvonečkem, uvidíme se u dalšího videa, zatím čau.